Takže čau lidi a já vás vítám na kanále Recenze s Dandou. V tady tom videu by jsem vám chtěl ukázat 4 produkty z IKEA a z toho 3 jsou jakože jídla a jedno je taková prostě jako mini hodiny, jo. Takže já bych začal tady těma bombonama, který stojí asi 20 korun. No? A jsou jakože prostě mega dobrý a to máš ještě jedno balení. Když to zaostřím, tak ten bombon vypadá takhle a je to takový jako tvrdý žele nebo něco, prostě takový, jo. A je to prostě strašně dobrý, je taky trošku kyselý a je tam to 100 gramů, no. Takže to byl první produkt. Druhý produkt je tady ta tyčinka. Úplně jako ta, nevím, co tam je na tom napsaný, ale je v tom prostě nějaký arašidový máslo nebo něco. Stálo to 35 korun nebo 40 korun nebo něco takového. A je to docela v pohodě, ale je to takový, že ne každému to podle mě jako bude chutnat, jo, ale prostě je to taková zvláštní chuť, jo. Váží to jenom 45 gramů, prostě 45 gramů a je to fakt takový zvláštní, no. Jako třetí věc, tu mám takovou tyčinku, takovouhle, IKEA, je to euro, a prostě právě takovéhle balení po 3 kusech, myslím. Ne, po 4, takže 4 kusy a každý má 24 gramů, každý ten kus, jo. A je to prostě jaká klasická cerální tyčinka, jenže tak. Mora. Taková bouřka za člověku. Tak doufám, že to tak nebude slyšet. No, to je jedno. A jako třetí věc, je to taková jako docela blbost. A jsou to takovýhle hodiny na A baterku, na 3 Ačka prostě. A má to jako budík, ale ten jsem přišel, jak se jako dá nastavit, jo. A jsou to nějak takhle klasický digitální hodiny, vzadu jsou jako 2 tlačítka a vlastně tady to zapnete. Tady tím, tady je ta baterka. A tady tím to zapnete a stálo 45 korun bez té baterky, že jo. A je to docela jako v pohodě, jo. A jediné, co mi trošku vadí, tak je ta barva, protože já tu mám všechno, buď takovouhle barvu, jak má tady ten stůl, anebo takhle bílou. Jinak jako ta barva je taková zvláštní, no. A nevím, jsem to říkal a stálo to 45 korun. No a to bylo z tady toho videa všechno, takže čau.